Majitelé aut na hybridní pohon budou moci v Praze parkovat v placených zónách zdarma. To je novinka, kterou chce zavést pražský magistrát. Hradní dnes schválili pravidla pro hybridní vozy. V podstatě budou stejná, jako která jsou doposud pro elektromobily. To znamená, že parkování v zónách placeného stání bude pro tyto vozidla zdarma. My se vymýšlí různé formy, jak snížit ekologickou zátěž. A jednou z těchto forem je právě možnost a zvýhodnění hybridních vozidel. My věříme, že toto umožnění nebo tyto kompenzace slevové finanční budou motivací pro zákazníky, aby si tyto vozy kupovali. No tak já si myslím, že to je v pořádku a že je to dobře. Zase výjimky nějaký, tak je to asi ku prospěchu, ale to jsou furt nějaký výjimky. Že jo? To určitě dobrý z toho pohledu, že umožní těm lidem tady parkovat a je to jedině dobře. Je to prostě lepší, no, pro to životní prostředí. Zatímco řidiči elektromobilů mohou svá auta registrovat přímo na městských částech, v případě vozu na hybridní pohon budou muset jít na magistrát. Tam úředníci posoudí, zda auto splňuje veškeré podmínky. Jednou z podmínek je, že vozidlo nesmí být starší než 10 let. Další podmínkou je, že hybridní vůz musí umět fungovat čistě na elektromotor. A poslední podmínkou je také omezení výkonu toho spalovacího motoru. Rada hlavního města zatím schválila pouze pravidla. Nařízení, podle kterého pak budou moci řidiči s auty na hybridní pohon parkovat v Praze zdarma, musí ještě oficiálně vydat úředníci. Natálie Forsterová, Televize Praha.